Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Aktuality moudrého investora. Poprvé v roce 2023. Moje jméno je Jan Sušánka a jsem majitelem a investičním poradcem ve společnosti Sušánka Partneři. Dnes je tu se mnou kolega a analytik naší společnosti Pavel Černík. Pavle, ahoj. Ahoj, Hanzo. A dnes pro vás budeme komentovat události a informace z kapitálových trhů a z ekonomiky. A Pavle, můžeme se do toho hned pustit a máme připravených spoustu témat a první téma poměrně důležité. Posílení české koruny proti cizím měnám v posledním kvartálu roku 2022. Pojďme to nějakým způsobem okomentovat, jak bys vlastně pojmul tohle téma. Co se dělo s českou korunou, co se s ní děje teď v posledních týdnech? Hmm. Vrátím se v výšlenkách zhruba 2-3 měsíce zpátky, kdy se objevilo spousta novinových článků a rozhovorů v médiích o, s některými ekonomi, kteří prorokovali, že nás čeká měnová reforma, že nás čeká krach české koruny. Používali tyhle silná slova. Já to nemám rád. Nemám rád tohle strašení, Vzpomněl jsem si na to včera večer, kdy jsem si vzpomněl na rozhovor asi dva měsíce zpátky se svojí a která se mě ptala, jestli má vybrat české koruny a jestli to má převést na euro. Já jsem zbystřil, protože jsem nerozuměl její otázce. a Ona právě na mě vytáhla, že sledovala nějaký rozhovor s ekonomem, kde ji velmi vystrašilo z toho, co se může s českou korunou dít. Je velmi, musíme být velmi opatrní v tom, a koho posloucháme a, a jaké, jaké akce potom na základě toho vyvolává, a vyvoláváme, nebo co, co podnikneme. A pojďme se podívat na to, co, co se s tou českou korunou děje. V podstatě od chvíle, kdy někteří kromové varovali před těmito černými scénáři, tak naopak česká koruna významně postýlila oproti světovým měnám. Jak oproti dolaru, tak oproti euru. A oproti euru je dokonce nejsilnější od roku 2011. Neznamená to tak, že to tak zůstane i v průběhu celého příštího roku. Může se stát, že, že nás současná ekonomická situace přivede k tomu, že koruna v příštím roce může poměrně významně posílit, ale rozhodně nás nečekají žádné katastrofické scénáře. Co je spíš pro naše investory, pro naše posluchače zajímavé na těch měnových pohybech, tak vztah české koruny k americkému dolaru. My jsme tady několikrát komentovali to, že americký dolar v době krize zpravidla významně posiluje. Zažili jsme to i v průběhu roku 2022. A americký dolar vůči koruně vystoupal o přibližně 20%. Ale ve čtvrtém kvartálu se to obrátilo. A americký dolar začal se vracet ke svým původním hodnotám. A to mělo významný dopad i na korunové investory. Protože když se podíváme na vývoj jednotlivých podkladových aktiv investičních ve čtvrtém kvartálu, tak třeba většina akciových indexů nám vyrostla ale vzhledem k tomu, že koruna vůči dolaru ztratila jenom za čtvrtý kvartál zhruba 11%, prostě posílila vůči dolaru zhruba 11%, a, tak se to korunovému investorovi a vrátilo. A neboli korunový investor za ten čtvrtý kvartál mohl skončit v měném minusu. Ale to je normální, to, je, to jsou souvislosti, které musíme brát v potaz při investování a je na to jediný lék. A je to v podstatě stejný lék i na ty dlouhodobé pohyby nebo krátkodobé pohyby jednotlivých měnových kurzů. Nesázet všechno ve svém investičním portfoliu na jednu měnu. A neinvestovat všechno v české koruně, nebo naopak neinvestovat všechno v americkém dolaru. A spousta českých investorů na základě doporučení od některých institucí dělá to, že OK, i když investuje v zahraniční měně, tak zajišťuje tu svoji investici do české koruny a v ten moment má všechno opět jenom v té jedné měně. Zase špatně a velmi doporučuji mít e, i z pohledu měnového svoje investiční portfolio dobře diversifikováno, dobře rozloženo. Významně pracovat s americkým dolarem, protože, protože hraje nám tam tu ochrannou roli ale pracovat i s dalšími silnými měnami. Euro, švýcarský frank, japonský jen, britská libra. Já bych možná, Pavle, ještě tě doplnil jednou věcí k tím cizím měnám. A to je vlastně fakt, jak jsi říkal, diverzifikovat. To je základ ale potřeba, když investor vlastně sestavuje to investiční portfolio, tvoří ten investiční plán a investuje, tak počítat, že v některém období mě ta cizí měna, jestli třeba ten dolar nebo euro pomůže a v některém období mě to zase uškodí a vezme mi to ty výnosy, které jsem na tom získal. A jak si říkal, je to úplně normální, ale z dlouhodobého pohledu je pořád lepší pro dlouhodobého investora, který investuje 10 let a více, tak investovat převážně v těch cizích měnách, protože na tom dlouhodobém investičním horizontu tak to měnové riziko nebo ten pohyb koruny vůči té cizí měně není není tak dramatický, jako například na, na roce nebo na nějakým kratším horizontu. A právě v tom kratším horizontu tak je ta volatilita na těch měnách docela veliká, se dá říct, ale v tom dlouhodobém ho horizontu už to není tak hrozné. A to je to důležité. Proto investovat v cizích měnách na dlouhodobý investiční horizont, to si myslím, že je základ a tak, aby k tomu investoři měli přistupovat. Je to velmi důležité to, co říkáš. Je potřeba na to pamatovat při vymýšlení investiční strategie. A také je potřeba pamatovat na to, že Česká koruna je příliš malá měna na to, abychom v ní měli investováno úplně všechno, nebo naopak do ní zajišťováno celé investiční portfolio. Je o to zranitelnější. Proto tak, jak říkáš, důležité znát, co se děje s těmi hlavními měnami v různých obdobích ekonomického vývoje, v různých fázích ekonomického cyklu. A s tímhle pracovat už při sestavování investičního portfolia. Pojďme na druhé téma. A velmi často se bavíme o situacích, kdy naši investoři buď zdědí významný majetek v řádu desítek či stovek milionů korun, v některých případech i jednotek miliard, případně prodají firmu, exitují nebo vyprodají nějaký soubor nemovitostí. A jak by měl takovýhle člověk vlastně přemýšlet nad tím majetkem, který, nad tím finančním kapitálem, který najednou dostane a jak by měl postupovat při zainvestování nebo při další práci s tímhle kapitálem? to je strašně důležitá otázka, Pavle, co si teďka řekl, ale je potřeba ještě rozdělit, jak ten velký majetek vůbec ten investor má, jestli má vysoké desítky milionů, popřípadně stovky a popřípadně, jak už si zmínil, i ty miliardy, protože my už jsme dneska ve fázi, kdy se na nás začínají první investoři vlastně obracet a mají vysoké stovky milionů, dokonce je tam nějaký předpoklad, že budou mít miliardy a k tomu je potřeba přistupovat úplně odlišným způsobem. A ten odlišný způsob je takový, že potřeba si na to najít ten čas a dát tomu vlastně nějaký přemýšlení o tom, co vlastně s tím majetkem chci, a uh, co má být vlastně cílem. Ano, mám činžovní dům, nebo jsem prodal firmu za půl miliardy a co s těma penězma budu dělat? Chci, chci, nějakou rentu, to je nějaké jako základní, nějaký základní přemýšlení, ale tu rentu tu vlastně vůbec nekončí, tou to naopak začíná, si to rovnou říct. Chci z toho tu rentu čerpat hned, nebo dám nějaký peníze do dalších nějakých startupů, podnikání a budu dál fungovat biznisově, anebo už budu takzvaně ten rentier a založím nějaký dlouhodobé investiční portfolio s dlouhodobým nekonečným investičním horizontem, anebo založím nadaci a budu část peněz dávat do nadací a budu nějakým způsobem i přinášet něco té společnosti, která mi vlastně pomohla být úspěšný businessman. To jsou, to jsou otázky, které si ty investoři pokládají, ale myslím si, že to nejzákladnější a strašně důležité je to, a teď je jedno, jestli mám desítky, stovky, nebo popřípadně, už jsem v té fázi, že opravdu jsem úspěšný biznesman a prodám firmu za miliardy, tak je to naplánovat hodně dopředu, než ty peníze doj přijdou na ten účet. To si myslím, že je zatraceně důležitá věc a je strašně důležité tomu opravdu věnovat ten čas. Takže bych si troufnul říct, že u desítek či stovek. Milionů korun, tak je potřeba přemýšlet minimálně půl roku dopředu a více. Pokud opravdu se blíží vlastně stav, kdy prodám firmu za, za miliardy nebo vysoké stovky milionů až miliardy, tak si myslím rok, až rok a půl dopředu, tak je potřeba už plánovat, co se s těma penězma bude dít. Protože je strašně důležité že určitě, jak jsme tady několikrát říkali, je to o diverzifikace, takže bude tam část nemovitostního portfolia, bude tam část globálně akciového portfolia nebo takzvaně diverzifikovaného portfolia a teďka záleží, chci otevřít účet v privátní bance ve Švýcarsku, nebo chci ty peníze investovat jenom v evropských platformách, chci tam mít rovnou už dividendu, nechci tam mít dividendu, chci jít do rizikového kapitálu typu private equity, nebo přímých startupových investic, co-investic a dalších. Tohle jsou všechno věci, které ty investoři musí vlastně promyslet dopředu. A teď je otázka, jestli to dokážou promyslet sami, Někteří ano, ale myslím si, že u takhle velkých peněz tak neznám nikoho, kdo by to řešil sám a většina lidí vlastně k sobě má. Primárně bankéře. Dneska pořád jsme v České republice a ta a historie toho privátního bankovnictví je na velmi vysoké úrovni, takže hodně se chodí dneska radit k privátním bankéřům, ale už je tady skupina lidí, která vlastně hledá poradenské firmy, typu jako jsme my, a nebo, nebo další společnosti, které jsou placené ze zisku nebo z větší části ze zisku, ale je potřeba to vlastně, vlastně sednout se nad tím majetkem, zamyslet se, kouknout se z toho nějakého nadhledu. A vlastně otevřeně vlastně mluvit o té problematice. Co ten investor chce, co potřebuje, jak to vidí, co si myslí, že by mohlo fungovat, nemohlo fungovat a dá tomu takovej vlastně jako takovou, takovou debatu o tom majetku jako celku. A velmi důležité je tam to nadčasování. Jsi to říkáš velmi dobře. Řešit to až v momentu, kdy mi přijdou peníze z exitu z firmy, tak je příliš pozdě. A byť si dovudu představit, že je velmi náročné pro biznismena, který 10, 15, 20 let budoval firmu, byl v ní naprosto ponořený časově energeticky. A v poslední fázi řeší rok, možná dva roky. Prodej té společnosti, to není věc, která se vyřeší za jeden, za dva týdny. A je naprosto ponořen do toho detailního uh, řešení z uh, legislativní stránky, nacenění společnosti, vypořádání skupující stranou a tak dál. To je něco, čemu věnuje maximální pozornost, maximální úsilí. Ale už v téhle fázi je potřeba přemýšlet a mít připraveno to, co s těmi prostředky udělám v momentu, kdy ty, kdy ty peníze dostanu z toho prodeje firmy. Ono ve většině případů přichází postupně, není to o tom, že dostanou veškerý kapitál k dispozici hned v jedné tranši, ale tu strategii, co budu dělat potom, jak se svým volnějším časem, pokud nemám možnost hrozit další další biznisové projekty, tak jak naložit s tím kapitálem, to všechno by mělo být součástí toho celého procesu od prvního momentu, kdy začínám reálně přemýšlet o prodeji firmy a být na to nachystaný. A pak je to velmi individuální, tak jak si říkal, někdo bude rozjíždět další biznis, další projekty, někdo si chce odpočinout, někdo už chce pobírat rentu a někdo potřebuje poradit s tím, jak vlastně ten majetek nastrukturovat, aby ho primárně ochránil. Když už jsem za 20 let vybudoval takovýhle kapitál, takhle hodnotnou firmu, kterou teď s tak jak s těmi prostředky naložím, abych o ně potom naopak velmi rychle nepřišel. Jak mám investovat tak, abych měl celý ten kapitál ochráněný. Jak mám strukturovat ten kapitál tak, abych, abych, měl ve správných aktivech zainvestováno. A to je velmi, velmi složitá debata a není se, nedá se rozhodnout během jednoho setkání, je potřeba se jim věnovat dlouhodobě. Já bych ještě navázal dvěma věcma, které mi teďka napadly. A tam je strašně důležité, že když už mám ten plán, mám tu strategii, mám to od přemýšlení dopředu hodně a dojde k tomu exitu, dojde prostě k tomu vypořádání těch peněz a ty peníze jako investorovi mi přitečou na účet, tak já už přesně vím, co mám dělat. Já už přesně vím, tady ta část jde do Švýcarska, tady část se nakupí nemovitostní portfolio, tady část jde do private equity, tady malou část si vezmu na rizikový kapitál a budu nakupovat přímé investice a tak vlastně udělat ty peníze rozpošlu. A nemusím přemýšlet dalších půl roku, co s nimi budu dělat a jakým způsobem vlastně budu investovat a teprve začnu vytvářet tu strategii. To je za mě hodně špatně a už je to pozdě. A dneska, když je vysoká inflace, tak ještě o to víc, že prostě půl roku nebo rok mi ty peníze leží na účtě, dokud já to nevyřeším. A to by investoři neměli dopustit a měli by to opravdu odpřemýšlet dopředu. A pak už přesně vědět, jak budou investovat, jaká bude jejich investiční strategie, a ty peníze pak už se jenom rozpošlou na ty dané strategie. A co ještě důležité, co jsem nezmínil, chvíli jsme tady na kousli Švýcarsko. A pokud opravdu jste investor a máte ty vysoké stovky milionů, popřípadně miliardy, tak je hodně dobrá vlastně vaše výchozí pozice pro Švýcarsko, protože. Všichni víme, že švýcarské privátní banky nejsou úplně levné a ty jejich poplatky nejsou úplně malé, ale v tu chvíli, kdy máte takhle velký kapitál, tak se ta role trošku mění. Mění se to v tom, že v tu chvíli ta banka nevyjednává s váma, ale vy s ní, protože si můžete začít diktovat ty podmínky, protože jste pro ně už velmi zajímavý investor a ta banka vás chce, chce, abyste přes ní investovali a takže si můžete klást ty podmínky a můžete s tou bankou vyjednávat a můžete se opravdu dostat na velmi zajímavé podmínky, které se rovnají vlastně nízkonákladových investičních platform v Evropě. Pavle, to jsme probrali jedno téma, pojďme se pomalu přesunout dalšímu. A ty si vlastně srovnával vývoj hodnotových a růstových akcí za poslední období. A co bys nám k tomu řekl? A... Vedlo mě k tomu zase přečtení si různých analýz a různých článků v, i v odborných médiích. E, mě vždycky zaráží jako ta jednoznačná tvrzení, a máme před sebou konec technologických firm z pohledu investování, všechno dávejte do hodnotových společností, to je ta budoucnost. A já nejsem příznivcem těchto jednoznačných konstelací a nasměrování třeba veškerého investičního kapitálu do jednoho typu aktiv. A, Vždy se držíme toho základního pravidla diversifikovat. Ale zaujalo mě právě to téma hodnotového a respektive růstového sektoru, růstového segmentu investičních aktiv nebo akcí konkrétně. A my jsme tady několikrát v průběhu minulého roku komentovali, že hodnotové akcie v roce 2022 fungovaly skvěle jako určitá brzda toho propadu, který nás potkal. Výrazně to schytali hlavně technologické společnosti, kde jsme zažili propad 35-40 Možná bude fajn, když se podíváme na jeden graf a, a promítneme si, jak se vyvíjely hodnotové versus růstové akcie v průběhu minulého roku. A na tom, na tom grafu je krásně vidět, že ty hodnotové v podstatě udrželi svoji hodnotu v průběhu roku 2022. A ten propad ano, v určitých fázích tam byl okolo 10%, ale na konci roku zakončili zhruba na stejných hodnotách, jako, jako začínali v roce 2022. Ty růstové naopak zakončili s nějakým propadem o 35%. Znamená to ale, že teď se bude dařit naopak jenom těm hodnotovým a ty technologické růstové firmy už už nemají tu svoji budoucnost před sebou. Já to, já si to rozhodně netrofám říct a myslím si, že je potřeba k tomu přistoupit úplně jinak. Možná našim posluchačům pomůžeme, když promítneme ještě druhý graf, který se dívá na vývoj nebo na porovnání toho, jak se chovaly tyto typy akcí uh, od roku 2000. A po roce 2000 jsme tady měli období, kdy se významně více dařilo hodnotovým firmám. Je potřeba se na to dívat vždycky v kontextu, proč to tak vlastně bylo. Ten příběh je úplně jednoduchý. Na přelomu tisíciletí jsme zažili prasknutí technologické bubliny v 90. letech. Cokoliv jenom trošku zavánilo internetem a využití těch nových technologií, tak do toho světoví investoři investovali obrovské množství prostředků až neracionálně a vyhnali hodnotu technologických společností dramaticky nahoru. Poté, co tahle technologická bublina praskla, tak naopak byli všichni opatrní a vytahovali investice, byli velmi obezřetní s investováním dalších prostředků do technologických společností. Ano, pak vyhledávali ty hodnotové firmy, ty stabilní, které dlouhodobě nesou zajímavý stabilní biznis, stabilní výnos. A to se ukázalo v těch prvních letech tohoto tisíciletí, těch prvních 8-9 let, kdy se významně více dařilo, dařilo naopak těm hodnotovým společnostem. Pak se to nejenom obrátilo a od roku 2008-2009 v podstatě do současnosti Zase hrály prim ty technologické růstové firmy. Proč to tak bylo? Zase je potřeba dát si to do kontextu. Rok 2008-2009, finanční krize, ztráta důvěry ve finanční systém jako takový, pád investiční banky Lehman Brothers a tohle všechno se promítlo negativně, hlavně zase do toho hodnotového investování. A postupně zase, zase začalo být atraktivní ta technologie, ty růstové firmy. A co se bude dít dál? Já tady nevidím tak dramatický zlom, jak je, jaký jsme zažili v těch dvou případech 2000 a 2008, kdy se odklonilo významně celé, celá investiční společnost, celé společenství investiční od toho jednoho typu akcí. A zažili jsme tady velmi dramatické změny v posledních třech letech. Pandemie, vysoká inflace, a práce centrálních bank se základními sazbami, jejich růst, aby porazili vysokou inflaci. A to všechno teď to naladění investorů ovlivňuje. Ale nečekám, že začnou převládat jedny nebo druhé e, typy akcí. To základní doporučení, jak s tímhle pohledem pracovat, zase bude úplně stejné, jako dáváme ve všech ostatních případech. Klíčem pro dlouhodobého investora, jak s tím svým investičním kapitálem naložit, je diverzifikovat. Zahrnout do té investiční strategie jak technologické růstové společnosti, tak hodnotové akcie záleží u každého investora na váze, jakou které té skupině přiřadí do té investiční strategie, ale z toho dlouhodobého pohledu je to nejlepší cesta, využít potenciál obou typů těchto akcí. Oni se chovají v těch různých fázích ekonomického cyklu trochu odlišně, bylo to vidět na tom minulém roce, a každá ta skupina akcí má svoji roli v tom investičním portfoliu, ale pro dlouhodobé vytěžení z toho dlouhodobého investičního, investičního hlediska uh, Kombinace využití obou typů těchto akcí, tak je to nejlepší řešení, které může být. Pojďme se podívat na další téma. Velmi často debatujeme spolu o a, a rizikovém profilu našich investorů. A jedna věc je, jaké mají znalosti a zkušenosti s investičními nástroji jako takovými, ale daleko důležitější je emoční rovina investování, emoční stránka. A zažíváme s našimi investory různé situace. A co význam k tomu Honzo řekl? Já si myslím, že to hodně opomíjené téma obecně, jakoby rizikovost daného investora a rizikovost toho jeho investičního portfolia. A my v našich investičních plánech a strategií tomu věnujeme hodně velkou část, hlavně ty, Pavle, kdy probíráme vlastně ty události na tom kapitálovém trhu, které mohou nastat. A samozřejmě jedno je probírat to vlastně po té teoretické rovině, kdy si to ten investor asi umí představit, ale nemá to dopad na ty emoce. A ten dopad to začne mít, až to zažije. A tam se to velmi často vlastně jako výrazně liší od toho teoretického východiska nebo té teoretické roviny, do toho reálu a většinou ten investor samozřejmě nějakým způsobem vyjde, my to ještě probíráme, takže si tomu dáváme vždycky náš individuální pohled na toho daného investora. To si myslím, že je hodně klíčové a že tohle třeba hodně společností nedělá. A když to nějakým způsobem vyhodnotíme, tak ho vyhodnotíme jako třeba takzvaně vyváženého investora, který prostě má portfolio mix akcí, dluhopisy, nějaká hotovost tam je a tak je to v pořádku. A přijde první propad a najednou ty investoři, někteří, neříkám, že všichni, tak to tak začnou vlastně znervozňovat. Začnou, hele, mě to portfolio propadlo o 5%, o 10%. Kdyby se to nevrátilo do roka, tak to budu vlastně možná vyhodnocovat jako negativně. A to není správný přístup. A tam se vlastně děje to, tam se dějí ty emoce, a za prvý to nezažili, takže vlastně je to jejich první zkušenost a jako první zkušenost je to úplně běžná reakce, standardní reakce a je to v pořádku. A je hlavně na nás, pak jak my vlastně s nima jsme schopní pracovat a jak s nimi dokážeme pracovat, aby jsme vlastně, aby jsme to vysvětlili, co se vlastně děje, proč se to děje, jak to může se vyvíjet, že to samozřejmě může se začít vracet pomalu, ale taky nemusí, může to fakt rok, dva klesat a je to úplně normální. A tam je strašně důležitá ta komunikace. Opravdu komunikace na popřípadě, když to ten investor potřebuje, jsou to vysoké desítky čistovky stovky milionů korun. Na to portfolio opravdu není v malém poklesu. Tak to komunikovat, probírat to, jak se cítí, co je špatně z jeho strany, co je špatně z naší strany a prostě najít nějakou střední cestu, aby vlastně obě strany byly spokojený, ale hlavně, aby ten investor byl vlastně, aby udržel ty emoce, neprodal to portfolio a přečkal tohle těžké období a pak, jakmile se to portfolio vrátí v růstu, tak aby pokračoval. Ideální je, aby zainvestoval v době poklesu, pokud má nové peníze, další peníze, ale ne každý to dokáže, protože že je pro toho daného investora strašně těžké vlastně zainvestovat peníze, když je to portfolio v poklesu. Nikdo to dokáže, většina našich investorů to dokáže, ale samozřejmě někdo s tím má větší problém a nejdřív potřebuje zažít ten pokles, pak ten růst, pak to vrácení vlastně do té původní hodnoty a následný růst a teprve až při druhém poklesu, tak je pak schopný využívat ty poklesy tak, jak se má ta emoční stránka je velmi často podceňovaná. Ty jsi to popsal velmi přesně. Ono, když se potkáváme s novými investory, pro které je celý ten investiční svět novým tématem, tak já tam vnímám takové tři fáze. První fáze, racionální pochopení, jak se vlastně ty investiční aktiva chovají a že v čase může docházet k propadům o 10, 15, 20, 30 A to je ta první rovina. Racionálně pochopím, že se s tím budu potkávat. Druhá rovina, už se dostáváme k té emoční, jak si myslím, že na to budu reagovat, až, až to přijde. A bohužel je to pouze v té rově, myslím si, že budu v klidu. Myslím si, že budu nervózní, ale ustojím to. A je to velmi důležité si to popsat, ale až to opravdu reálně přijde, ten propad a až ty emoce bude investor zažívat, tak může dojít přesně k tomu, co popisuješ. Může se stát, že ten šok, ty emoce jsou příliš silné a to portfolio byť racionálně jsme ho zvolili velmi vhodně, tak, tak to ten investor dlouhodobě neustojí. Ale to jsou jen výjimky případů. Spravila, když se ta práce odvede na začátku kvalitně, společně s investorem, a povídáme si velmi detailně o tom, jak se to bude chovat a jaké emoce u toho bude zažívat, tak stačí dát investorovi tu podporu, o které si mluvil. A ne každá poradenská firma, ne každý poradce to dělá. A možná apel pro, pro naše posluchače, pokud spolupracujete s nějakým investičním poradcem a nezažíváte zrovna příjemné chvíle se svým investičním portfoliem, Osvěte se tomu svýmu poradci. Je tady k tomu, on tady není od toho, aby vám jenom na začátku nastavil to portfolio a prodal vám ty investiční produkty, je tady od toho, aby vám pomáhal provést vás tímhle složitým obdobím, zvládnout tu situaci, vyhodnotit si to, že vlastně je to normální situace a že je potřeba vydržet počkat si zase na další budoucí růst, anebo přesně tak, jak jsi říkal, v ideálním případě využít tyhle příležitosti, protože v první řadě bavíme se pravidelně o nějakém ekonomickém cyklu, o tom, že přicházejí se střídají období dynamického růstu, střídají se období stagnace a vždy, když přichází nějaká stagnace, tak to má negativní dopad na finanční trhy. Pro dlouhodobého investora jsou to ty nejlepší příležitosti na zainvestování. Takže ano, pokud jsem, ochotný, jsem schopný zvládnout tu emoční stránku a ještě u toho tuhle příležitost využít k dalšímu zainvestování, je to to nejlepší, co můžu zvolit. Hmm. Pavle, další otázka nebo další téma, které postupně můžeme otevřít, tak je, my jsme, nebo my dokončujeme v tenhle moment vlastně naší analýzu, jak investovat v roce 2023. My jsme připravili v loni nějakou analýzu pro rok 2022, pak jsme udělali nějaký upgrade na přelomu roku a teď jsme vlastně udělali vlastně celý upgrade a celou novou analýzu pro rok 2023. Jak investovat v roce 2023? A mě by zajímalo, co v té analýze vlastně naši posluchači najdou a pro koho je vhodná? Hmm. Myslím si, že je vhodná pro ať už drobné retailové investory, tak tak pro velké investory, kteří mají ten kapitál v desítkách, stovkách milionů korun. Snažili jsme se to udělat tak, aby to bylo opravdu užitečné a přínosné pro každého, kdo se, kdo se podívá do toho materiálu, kdo si stáhne tuhle, tuhle naši analýzu. A je to vhodné jak pro zkušené investory, tak i pro ty začínající z čeho jsme vycházeli. V žádném případě tam nečete, nečekejte o té analýzy, že by to měla, byla nějaká vyčerpávající komplexní studie. Ne. Ale dali jsme si s tím tu práci a prošli jsme zhruba 40 výhledů na rok 2023 od renomovaných investičních bank a investičních společností JP Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs, Credit Suisse, UBS a tak dále, tak dále, tak dále. A hledali jsme ten konsenzus, který tam oni nachází, hledali jsme i určitá specifická témata, a z tohohle všechno jsme vyšli a snažili jsme se udělat souhrn toho nejzajímavějšího, nejdůležitějšího. Díváme se na vybraná makroekonomická témata, jaký by tohle mohlo mít vliv na investiční portfolia v příštím roce, ale jenom na příští ro, v příštím roce. Tu základní makroekonomickou ekonomickou analýzu díváme se na témata, která budou ovlivňovat finanční trhy v nejbližších letech. A pak jsme se podívali na jednotlivé typy aktiv investičních, jak těm by se mohlo dařit v příštím roce. A bavíme se o třech různých scénářích, se kterými pracujeme pro příští rok, protože rozhodně v té analýze nenajdete jeden příběh, se kterým určitě počítejme. Pracujeme s jedním optimistickým scénářem, pracujeme i s jedním pesimistickým a hlavně je tam popsaný ten, který očekáváme, že z největší pravděpodobností přijde. Víc do detailu nepůjdu. Konkrétní témata, konkrétní informace najdete přímo v té analýze, když si ji stáhnete. Bude k dispozici v horizontu několika málo týdnů, spíš dnů. A bude tam spousta konkrétních čísel, spousta grafů, spousta dat, ze kterých se dá. Být. Já bych tě doplnil, Pavle, bude na přelomu mezi 15. a 25. lednem mm -hmm. a na našich webových stránkách přímo stránka, kde si investoři a posluchači můžou analýzu zdarma stáhnout. A ještě úplně poslední věc na závěr. My jsme tu analýzu dali hodně do kontextu českého investora, dlouhodobého investora a člověka vlastně nebo investora, který investuje vlastně na ten dlouhodobý investiční horizont a na to jsme se vlastně takhle na celou tu analýzu dívali, z pohledu toho dlouhodobého investora, takže ano, nenajdete tam ten nejlepší možný portfolio pro rok 2023, ale jak si říkal, jak sestavit v roce 2023 ideální portfolio pro dlouhodobý investiční horizont. Pavel, a nás ještě jedno téma. A to je vlastně nějaký dlouhodobý vývoj investičních aktiv. Ty jsi samozřejmě díky té analýze měl nějaké prognózy, nebo máš? Jak ty to vlastně vidíš z pohledu toho dlouhodobého vývoje na kapitálovém trhu? Mě vždycky pobaví prodejci různých typů investičních aktiv. Nechci říkat, že se dotklo všech, ale velmi často se to stává o, o firm, o lidí, kteří prodávají něco, co je vázáno na zlato. A zrovna včera večer na mě vyskočil a krásný graf vývoje hodnoty zlata za vyříznuté období, kdy to vypadalo opravdu se zlatem krásně. Je to připadá vždycky velmi nefér. A není to o tom, že, rá, že zlato nechceme, nepracujeme s ním. V, u některých investorů zlato zahrnujeme do investičního portfolia, tam, kde to dává smysl a tam, kde se to vhodně doplňuje, doplňuje s jinými druhy aktiv. A za mě je tam Nejlepší lék, jak se vyhnout tomu, že naletím na neúplně férově prezentované informace, tak se podívat na nejdelší možný vývoj hodnoty jednotlivých aktiv. Za mě doporučení podívat se třeba na knihu Jeremyho Sigla nebo si najít jeho data. Můžeme promítnout jeden graf, který ukazuje vývoj vybraných aktiv od roku 1802. Uh, to, co zobrazujeme, ten graf, který zobrazujeme, tak je do konce roku 2019, takže je k dispozici opravdu dlouhý horizont. Uh, ta čísla, která jsou zde uvedena, tak jsou očištěny o inflaci. A na tom je krásně vidět, že kdo chce mít solidní výnos nad inflaci, tak se prostě bez akcí neobejde. Uh, dluhopisy také nějakým způsobem fungují, uh, fungují nějaké, nějaké uh, hotovostní investice ale zlato z toho dlouhodobého vývoje a, zas takový poklad není. Plus minus se drží mírně nad inflací a, a tak je to v pořádku, tak je to přirozené pro to zlato a, a má stabilizační charakter v tom investičním portfoliu, ale rozhodně to není něco, do čeho bychom a, my doporučili dát třeba většinu svého investičního kapitálu. Prosím jenom dávat si na to velký, vel, velký pozor. Ano, to ponaučení v historii je vždy velmi cené. Většinou máme velmi krátkou paměť, většinou si vzpomeneme, co by se dělo před rokem, maximálně před dvěma, ale proto i my velmi často připomínáme třeba finanční krizi nebo technologickou bublinu. V posledním roce jsme se velmi často vraceli v myšlenkách k 70. letům, období velmi vysoké inflace. A to poučení z těch historických dat je velmi cené, tak proto se vracíme i k tomu dlouhodobému vývoji vývoji a jednotlivých aktiv. A k tvojí otázce, co čeká v příštím roce? Já možná jenom zůstanu u těch, u těch akcí, protože ty, ty typy jsou v té naší zmíněné analýze. I co se týká dluhopisových instrumentů, velmi jsou závislé dluhopisy na vývoji úrokových sazeb centrálních bank. Najdete v té analýze hezký graf, který ukazuje, v případě, že americká centrální banka zvedne sazby o tolik na dluhopisových vládních, nebo na vládních dluhopisích amerických, se to promítne takhle. Pokud v průběhu roku Fed sníží sazby o tolik, na dluhopisovém portfoliu se to promítne takhle. Takže ty konkrétní data tam jsou k dispozici. Já spíš promítnu ještě jeden graf, který ukazuje jeden zajímavý pohled, pro mě asi nejcennější na akcie. Ten graf ukazuje vývoj indexu SP500 od roku 1980. Na tom grafu je krásně vidět, volatilita, neboli k rozkolísání akciových trhů a pomůže nám ten graf uvědomit si, že to je zcela přirozené a že není dobře reagovat na krátkodobé pohyby akcí. Na tom grafu je vidět každý jednotlivý rok, je tam vidět výnos v tom daném roce, takže se podívám hned na ten první, třeba rok 1980, a akcie indexu S&P 500 si připsali neskutečných 26 ale zároveň je v tom grafu vidět červeným písmem, že v průběhu tohohle roku byl krátkodobý propad až o 17 Takhle to prostě je. Takhle ty akcie se chovají, není třeba panikařit. A v průběhu minulého roku spousta investorů reagovalo velmi silně, velmi emotivně na to, co se na akcových trzích dělo, že zažívali propad o 10-15, pro boha 20 ale. Přijměme to, že tohle je normální a přirozené chování akcí, že takhle nám kolísají v průběhu roku. Naučme se tohle rozkolísání využívat v náš prospěch investiční a držme si v hlavě tu myšlenku toho dlouhodobého vývoje. Na grafu, který jsme si ukazovali před chvílí, když se podívám na vývoj od roku 1800, není lepší investiční aktivum než akcie. Jenom na co pamatujme, je potřeba rozlišovat, jestli investují do konkrétních akciových titulů kde podstupují samozřejmě riziko nejenom kolísání hodnoty, ale také můžu přijít podstupit riziko, že o část prostředku přijdu. A nebo jestli investuju do široce diversifikovaného investičního portfolia, což pro dlouhodobého investora je to nejlepší, nejbezpečnější cesta, kdy mám ošetřena ty nejklíčovější rizika, nepřijdu o ty peníze, ale zároveň využívám ten růstový potenciál akciových investic co nezměnil jsem v tom povídání, jeden typ aktiv, a to jsou nemovitosti. A jak ty vnímáš, patří do toho dlouhodobého investičního pohledu, protože jsem zmiňoval z toho dlouhodobého hlavně akcie, a tak co nemovitosti? Určitě do nemo, nemovitosti, do investičního portfolia patří, jsou důležité vlastně jako ne doplněk, ale část celého investičního portfolia, zvlášť u rentierů, kteří prostě vlastní fyzické nemovitosti, které pronajímají a mají z toho nějaký část cashflow, která jim teče do toho investičního portfolia. A druhá možnost je, že nebudu vlastnit fyzicky nemovitosti, ale budu mít část vlastně portfolia alokováno do nemovitostních akcí typu rejtů a ty jsou také na místě, ty vlastně přináší ten dlouhodobý růst, jsou hodně volatilní, ale co si myslím, že i pro ten příští letošní rok je vlastně zajímavý, že některé vlastně akcie a některé nemovitostní akcie tak jsou z pohledu té hodnoty nebo takzvaně toho fair value ocenění, tak jsou vlastně pod, se obchodují pod svojí fairovou hodnotou. To znamená, že je tam Velmi zajímavá příležitost pro nákup těchto investičních aktiv, jak těch nemovitostních akcí, tak některých akcích technologických a dalších. Ale co je důležité, že ten investor je musí kupovat z toho dlouhodobého pohledu. Nemůže je kupovat teď, že si bude myslet, že za rok na tom bude mít výnos. Ten výnos se dostaví, ale on se nemusí dostavit hned. A to je to klíčové. On se opravdu může dostavit za rok, za dva, za tři a my nevíme, kdy se dostaví. Ale z pohledu toho fair value, tak je to hodně zajímavé. Co se týče k fyzickým nemovitostem, tak tam si myslím, když se bavím třeba o České republice, tak ty nemovitosti, ještě nedávno se mluvilo vlastně, že Česká národní banka vydala nějakou prognózu, že jsou nemovitosti nadhodnocené až o 40%. A dnes jsme ve fázi, kdy ty nemovitosti začínají klesat. A teď je otázka, jak dlouho budou klesat a jaký pád tam přijde. Takže na profyzické nemovitosti si myslím, že ještě není úplně ideální doba začít nakupovat. Ona přijde a bude to zajímavá příležitost, ale ještě bych si jako investor do nemovitostí, do fyzických nemovitostí počkal, až ten propad bude větší a jestli k němu opravdu dojde. A jakmile se to stane, tak bych začal nakupovat do svého investičního portfolia byty nebo nemovitosti, kterými nesou to kešlou ten, ten nájem. Je to naprosto, jak říkáš, a má to svoje zákonitosti z pohledu historického. Když se díváme na vývoj ekonomického cyklu, tak uh, vždy jako první reagují akcie nemovitosti mají nějaký doběh. Takže to, že akcie zažili minulý rok nějaký propad, může si teď s velkou pravděpodobností promítnout právě do, těch, do toho nemovitostního sektoru. Pavle, já děkuji za dnešní povídání. Už jsme se vlastně vyčerpali, jsme všechny naše témata a budu se těšit opět na příště. Díky moc. Děkuji za pozvání, těším se. Dámy a pánové, poslechli jste si další díl aktuality Moudrého investora. Budeme se na vás těšit opět u dalších dílů. A pokud jste investor, majitel firmy, vrcholový manažer či IT specialista a disponujete vyššími desítky či stovky milionů korun, můžete naštívit naši webové stránky a domluvit si s námi nezávaznou konzultaci. Budeme se těšit. Naschledanou.